Ahoj přátelé, zdravím vás, vítáme vás na dalším natáčení. Kristý, dneska budeme mít pěkný téma, těšíš se? Těším se velice, protože je potřeba, aby se mě vtáhli lidičky tak, do reality. Tak, přesně tak, ano, jaká situace tady nastala. Kristý, my nevím, jestli jsme to na nějakém videu minulý týden sdělovali, ale myslím si, že ne. Ale minulý týden tady nastala taková situace. My jsme vlastně, nebo to bylo už předminulý. To bylo, no. To bylo už předminulý. Jasně. My jsme vlastně natáčeli venku před výběhem o tom, jak prostě zavíráme útulek, jak prostě je to tady zavřený, pan Lékopen je a tak dále. A on se nám tam v tom přímém přenosu začal vrvat delfínek, nejdřív to byl dařbujánek, pak se tam přidal korzárek. A prosím tě, ty si tu situaci musela řešit. My jsme to viděli i na tom videu, tam to bylo, vidět, že jste s Míšou nějak zasahovali, ale to asi nebylo konečný, že vy jste po bazárku museli přistoupit k dalším opatřením. Přesně tak. Co se tam jako stalo, nebo... Tak, přáteličkové, přesně tak. To je prostě provoz útulkový. Ty zvířátka sice mají pro sebe nějaké místečko, ale co se budem povídat, v útulku je hlava na hlavě a i to místečko, které mají a které můžou v klidu využívat, tak pro některé je málo. Jo? Některým prostě to přestoupí přes hranici, nebo stačí minimální podnět, kdy si byli na tom krásný americký, jakoby běžel dokument o tom, kdy, nebo dokument, bylo to na díly, kdy v nějaké rodině s kočičce hráblo a oni je třeba znovu seznamovali úplně. Aha, jo, to může takhle i v průběhu času, jo, to může v domácnostech. A stačí málo kočka se dívat třeba z okna, tam nějaký podnět, popeláře vysypává popelnici, vyplaší, špatně skočí, druhá kočka se jí lekne a už jdou do sebe a už se bojí jeden druhý a já nevím co, jedna druhou zahání. Takže přátelé, stalo se to i u nás. Začal potom delfínek z nějakého podnětu napadat toho korzárka. Ale byl tam velký klid, tam bylo, to prostě dlouhodobě. Tam žili spolu, prostě dlouhodobě, viď, leželi i u sebe, jako bylo to takový normální, ale stalo se právě... Tak, ty rvačky byly natolik zásadní, že jsme museli korzárka přemístit do domečku, do kočičí skupiny v pokoji Maxíčka. No a... A dneska, bohužel, začal opět delfínek... pronásledovat a posléze napadat teda jako dařbujánka. Ale dařbujánek je chronický tak. Frkač, jak můžu to takhle říct. Je to frkač chronický, takže jsme mu museli najít kočičí skupinu, dali jsme ho do hlavní kočičí skupiny a nadchází kámen úrazu. V útulku zůstávají především oslabený zvířata, takže ty chronicky nemocný, který on je sice v léčbě, teď zrovna aktuálně jsou kluci v léčbě, delfínek, dařbujánek, jo. Takže ti může naprskat na ten, kdo je silný, ten toho to projde ano, informace ano, a nevšimne si toho. Ale naprská ti zrovna tu, jakože těch bakterií a různých virů a všeho možného je X. Tak ti to naprská na ty ostatní zvířátka, třeba takový jogínek v kuchyni, ten by to chytil hned. Jasně, takže si prostě přemýšlela, kam teda toho dařbojánka dát. A obráceně, silné zvíře jednou prskne a ten dařbojánek potom může se mu rozjet. To je neskutečný najít skupinu pro kočku útulkovou, jakoukoliv, buď propuštěnou z hospitalizace, nebo prostě to, když se nesnesou ve skupinách, tak, aby jim vyhovovala strava, tak, aby se snesli mezi ostatníma a nepřenášeli nemoc. To je peklózní. To je, ale Kristý, on je docela problém potom i takovouhle kočičku asi jako umístit, protože ty paníčkové s tím mají hrozně moc i starostí, že jo? No jako útulkový prostředí je pro ně špatný, možná to domácí by bylo lepší, ale ono přeci jenom umístit chronicky nemocnou kočičku je taky docela problém, ne? Bylo by to, kdybychom umístěvali delfínka nebo dařbujem, protože delfínek je úžasný, ale prostě... Jo, ale má prostě teď špatný období, jako. Tak by odešli s tím, že my bychom udělali stěry, my bychom je poslali ty stěry a podle výsledku z diagnostické laboratoře by dostali ty páničkové sebou léky. Jasně, a doma by se přeléčili třeba 4-5 týdnů, by užívali ty léky, které by měli jakoby z té diagnostické laboratoře, ale tím, že tam nejsou ty útulkové vlivy, už by to zpátky nechytali jakoby na sebe. To, jo, víš, jo, jako jo, že by se to jako tohle to dalo.
Ale ten problém vlastně není tady jenom, co byl Korzárek a Daš Bujánek. Ten problém tady ve skupinách máte stále, že jo? Pořád. Aby si jako člověci nemyslel, že teďkon prostě ne. Ten problém je tady furt, víš? Jako... Vyrovnat se s nemocnou chronicky oslabenou kočkou, aby neprskala na ostatní, jo? Nebo aby ona nebyla ohrožena ostatními. A tak, aby si ty kočky ve skupinách sedly, to je katastrofa. Každé máš dominantní zvíře, v každé té skupině je dominantní zvíře a to prostě je úděl útulku. A víš co, já jsem třeba zachytila, ono na každém šprochu pravdy trochu, takže oni se nesou různé pomluvy na toho, na toho, na toho. Aha. Ale já jsem zachytila i útočící tety na jeden útulek, kde oni udělali stěry, poslali do diagnostické laboratoře nějaký kočičce. A tahle kočička měla to a to a to a to a to. No to samozřejmě, že ta informace v tom těle zůstane, když se s tím nezůstane. Já myslím, že kdyby se tady vzala celý barák na stěry, tak jako se dozvíš. To je strašná mýlka, a teďka prostě, ale jasně, za některé věci je nutné prostě, samozřejmě, že budu fandit tomu, aby kočky byly v bezpečí, aby je netrápili lidé, aby byly rozumné útulkové tety, pane Bože. Kristi, jenom tady takhle, jenom s dovolením, pojďte, jsou kočky ve vodě. Začalo nám hrozně pršet, tak musíme zavřít. Teta Moňa za kňavkyně, běží nahoru, super, teta Moňa je už zkušená. A to je jediný člověk, který vlastně tam může, že uklízní, takže jako... Takže teta Moňa může, tetu tam pustíme určitě, protože ta tady běhá každý den. No. Ale chtěla jsem říct, že to samozřejmě to bezpečí koček. Neštěstí je šílená útulková teta a neštěstí jsou historičtí lidi zvenku. A tohle dát dohromady je obrovská katastrofa, takže rozumí být z obou stran. Zachovávat bezpečí, nenabírat tolik koček, aby oni se tady potom nemají šťastný život. Jo? Nejlepší cesta. Co jde umístit? Umístit, co je starý, nemocný, tak nechat tak dožít u nás. Ale tím je právě to oslabený jedinci jsou tady. Jo? Nemůžeš tady nechávat haldy koček. A to je kolikrát nepochopeno zvenčí. Jo, Kristi, teď, když se tady bavíme o tom umisťování, pardon, máš tady teď, když se nemůže vlastně jakoby přijímat, máš tady vůbec nějakou kočičku, kterou by si mohla jako umístit? Halinka, štramáček, šťabajznička, sušenka je zdravá, akorát to chce nějakou páničky, které prostě, to víš, že jsou. Ale problémový potom, gadgetka s topinkou, to částečné nekontrolované vylučování, mohli by odejít, ale muselo by tam být jakoby dohlídnuto na ně. A je tam pár kočiček, které můžou, a Amazonka, může do nového domova odejít, můžou. Tak to je zase jako dobrý, že i přesto je tady výběr jako kočiček, který můžou jít domů, protože mně přijde, že člobrdíci teďkon slyší jenom na to, že prostě koťátka, přitom tady jsou strašně fajn jako dospělý kočičky, nejsou teda úplně chronický a myslím si, že je super, že umístujeme rovnou z karantény, teda teď ne, ale umístujeme, ale že i v baráčku je spousta kočiček, na který se ale taky nedostane úplně při té tvý denní avizaci. Nedostane se, jasně. Protože přeci jenom potřebuješ avizovat i přesně, ty nemocný kočičky. Přesně, ale snažíme se umístit a samozřejmě pokud je ta kočička opatrná, tak jak je třeba Halinka, nebo štramáček se šťabajzničkou, který já už je hladím, ale jsou to takový tak dávající. Tak já si myslím, že si zvyknout asi. Ale třeba bezvadná je panička od mašličky, Dívej, stát se může cokoliv. I v jejich domácnosti, vždycky se ti kočička může vrátit a tak dál, ale oni té kočce prostě dali prostor. A mladá holčina přijela, vyhlídla se na Instagramu prostě mašličku slepou a nechávají žít. Nechávají prostor, nevynucuje si hlazení, nemá takový ty hysterický sklony, že ba naopak ti napíše, prostě dáváme holčičce čas, už jí vydáme, že sedí tam a tam, super. To je úžasný. To je ideální páníček. Takže berte si ty opatrnější kočičky, Moni, pojď. Pojď můžeš, určitě. Pojď, s Mončou budeme mít zase další. Okno máme zavřený, jo.
Vypršilo nám už na kočičky. Ne, ne, ne. Ona byla nějaká tak rychlá průtrž mrače. Myslela, ale docela jako fakt to vypadalo i hřmělo. Jo, jo, jo. Moni, teď šupkej na stranu. Já už letím. Jo, už letíš. My budeme s Mončou totiž velký téma. No jasně, no to určitě, no, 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 to už budete mít chvilinku čas. No, ale je to určitě tak, že prostě je to, jsou tady kočičky, ale páničkové mají vysoký nároky. Ale zase, ať si radši splní ty svoje sny, než aby chyběli a vzali si to někoho, to koho potom to nezvládnou. Koho by potom třeba museli vrátit. Takže jo, jsou tu kočičky, ale budeme se zaměřovat o to víc, protože já jsem říkala, Iri, léta jdou nahoru, vidíme tady čím dál tím víc, že opravdu ty oslabené kočičky, nebo ty povahy, vem si taková andělka, duhověnka, jsou kočičky, které potřebují prostor k životu, nebo teritoriální kocouři, jo, a potřebují prostě žít a i to prostředí útulkové pro ně musí být přijatelné. Nemůžeš tam naskládat x koček do jedné místnosti. Ty představy zvenčí jsou šílený, jo. A umění je udržet chod útulku s rozumem, s tím, aby bylo všechno v pořádku, aby se dodržovala karanténa, rozumně ve skupinách a umět se o to postarat a postarat se o ty stávající, které tu jsou, nejenom o ty nově nabraný. A máme tu, že máme tu Filomenka se začala zvedat, lemurek je na karanténě, ten má střední bakteriální potíže teďka. Jsou to takový ty ortopedický jindříšek, ty se hojí, léčej a potřebují spoustu péče. No. Tak jo, přátelé, tohle to je hrozný, tohle to začleňování a nebo vlastně ty rvačky v těch skupinách. Já si myslím, že to nebude asi jako první ani poslední téma, který budeme vlastně jakoby probírat, co se týče tady toho problému. Lojzik dospěl, jo, zmírná kocourka je to si bruza. To si taky vlastně říkala, no. Že Lojza. Ale jsou to super kočky, jako, oni by jo. Doma v domácím prostředí by byla jedna ta kočička, ježiš, tak je milionová. No ale lidi taky, když budou pohromadě 10-15 lidí v jedné místnosti, tak taky budou mít problém, to je jasné. Jo, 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 to určitě. Tak jo, Kristý, tak já moc děkuju. Napadá ti ještě něco, co by si chtěla ještě říct? Spousta témat on mě až po ukončení. Zase potom, no jasně, napadne, jo, jo, jo. No. Tak si myslím, že ještě určitě si můžeme natočit nějaký video. Tady už kočičky koukají. Topinka zase migrovala, kouká. No, Ufíček taky migroval. A zase je fajn, jenom k tomuhle taky říct, že i některé kočičky se snesou ve více skupinách, takže ti takhle migrujou. Je to tak? Jo, nebo a my některým dáváme prostor, aby jakoby přebíhali. Třeba zrovna ta topinka je přebíhací kočička, protože stačí, aby se na ní Kilda takhle těma očima podívala, ona dostává hysterický záchvaty a pak ta kočka, když cítí ten útočník, tu slabost toho, tak jde do útoku. Jo? A on jí neudělá nic strašného, ale vyhrozí a ona už má hysterický záchvat. Takže se snažíme, jo, takže, ona přirozeně profilovat nějaké prostě jak chce. Jo, jo, jo. A teď ji zase vidíme v hlavní, takže zase dobrý. Ano, je to tak, střídá se to tady. Jak se otevřou dveře, tak máš kočičky, které ti můžou migrovat. Takže tak jo, super, tak děkujeme. Mějte se, nashledanou.